Takže ahoj, já jsem Jirka, už přes dva roky už pracuji v Social Bakers, zdravím všechny svý bývalý, možná i budoucí kolegy a samozřejmě a všechny ostatní. Já vám tady teďka řeknu něco o tom, jak děláme frontendovou, jednu konkrétní naši frontendovou aplikaci, v jejíž týmu jsem vlastně už teďka přes rok a jak vidíte, tak je to aplikace napsaná v Reactu a v Reduxu. Řekneme si něco o tom, jaký používáme DevStack. Zrekapitulujeme si React, co to je, jak se to používá, proč a podobně. Přijde na řadu Redux. Vysvětlíme si rozdíl mezi komponentama a kontejnerama v Reduxu. Jak se používají selektory a co to je, k čemu to je dobrý. A asynchronní operace právě v takovémhle stacku, jak řešíme na frontendu. Frontend DevStack. By Grant Gulp, Hello Node Webpack. Teďka možná budu trošku kontroverzní. Budu mluvit o tom, jak jsme vlastně zahodili Gulp a Grant ve prospěch vlastních skriptů napsaných v Node a v Shellu. Vlastně tato věc vznikla tak, že jsme si uvědomili, že Grant a Gulp tak nám vlastně nepřináší nic jiného než nějakou vrstu abstrakce, kterou vlastně nepotřebujeme, protože nechceme pracovat. Když chceme pracovat s nějakou knihovnou, tak proč pracovat s něčím, co nám abstrahuje její API někam jinam? Těžko se to debuguje, vytváří se tam závislosti, musíme v případě, že vyjde nějaká nová verze a podobně, tak jsme závislí na lidech, kteří udržují ten plugin pro Gulp nebo pro Grant nebo pro nějaký takovýhle task runner. Co se stane, když chci udělat nějaký, nebo potřebu tu knihovnu použít nějakým konkrétním způsobem, který mi třeba to apičko, který mi vystavuje ta abstrahovaná vrstva, když mi to neposkytuje, tak co budu potom dělat? Můžu použít tu knihovnu, že jo? Místo, abych použil abstrahovanou knihovnu, kterou vlastně k ničemu nepotřebuju. Výhody samozřejmě to má, používáme Gulp a Grant na některých menších projektech, kde se přesto skládají spritey, kde se přesto generují CSS a podobně, možná nějaký JDový šablony pro nějaký mikrosajty a podobně, ale pro větší aplikaci kompletně napsanou v JavaScriptu jsme usoudili, že to pro nás nedává smysl moc. Vážou se s tím další problémy jako debugging, kdy když mi prostě něco nefunguje, jak má, tak může chyba buď být v mý implementaci té knihovny, respektive toho pluginu pro Gulp nebo pro Grant, nebo může být problém v té knihovně jako takový, případně může být přímo problém v tom balíku, který chci použít. Těžko se to debuguje. Tady mám nějaké poznámky, které jsem si dělal, který bych chtěl natuknout. Jo, ještě, než se do toho pořádně pustíme, kdybyste měl někdo nějaký dotaz nebo nějakou připomínku v průběhu, tak se klidně prostě řekněte, přihlašte nebo cokoliv. Chtěl bych to vzít tak trošku interaktivně, aby nám to všem mě taky něco dalo. Takže kdybych tady mluvil o nějakých blbostech, které víte, že tak nefungují nebo fungují jinak, tak budu rád, když mě opravíte třeba. Nějaké výhody a nevýhody toho, že si vlastně skripty píšeme sami a nepoužíváme právě ty pluginy do Gulpu a do Grantu. Máme vlastně veškeré skripty napsané v package.jsonu, který na sebe odkazují, takže víme, když pustíme npm run build, tak se nám provede tenhle skript. Každý dělá něco jiného, je to vlastně dokumentuje se samo o sobě. Pracujeme, to jsou vlastně ty body, které už jsem zmínil, pracujeme přímo s tou knihovnou, místo toho, aby nám někdo říkal, jak máme pracovat s nějakou knihovnou. Handlujeme si chyby sami, nikdo nám říká, jak máme handlovat a podobně. Nemusím řešit dvě různé dokumentace. No, často se stává, že třeba ty pluginy nejsou úplně kdo ví jak dobře zdokumentovaný, takže řešíme dokumentaci přímo jenom k tomu toolu, který potřebujeme použít a k ničemu jinému. Nejsme vázaní na, a to je důležitý point, jestli si vzpomínáte, jednu dobu hrozně frčel Grant a potom najednou všichni začali přecházet na Gulp a celý build proces, když chtěli použít tu novou fresh super věc, tak se jim rozsypal a museli to psát znova. My jsme vázaní na Node a na Shell. Takže tam se nic takového pravděpodobně v nejbližší době nestane. Programuje přesně to, co chceme a tak, jak chceme. To znamená, že my máme třeba skripty, které bychom někdy pomocí
nějakých pluginů nenapsali, dejme tomu, že máme prostě, ne, dejme tomu, máme, potřebovali jsme inline SVG ikony, aby jsme měli komponentu, reaktivní komponentu, která nám vygeneruje inline SVG ikonu. Udělali jsme to tak, že máme skript, který nám prostě projede složku se všema ikonama, vygeneruje nám z toho, my používáme CoffeeScript, takže CoffeeScript file, který nám exportuje komponenty, které potom můžeme dál používat v aplikaci. Takže když koder dostane novou ikonku, kterou má implementovat, tak si ji akorát dá do složky ikon, spustí jeden NPM script a vygeneruje se mu do aplikace a může s ní okamžitě pracovat. Máte velkou teda sílu, můžete programovat přesně, co potřebujete a jak, a spolíháte jenom sami na sebe, což může být zároveň i teda mínus, protože se může stát, a pravděpodobně se to stane, že ty skripty nejdřív nebudou dělat přesně to, co myslíte nebo co chcete, protože je prostě jednoduchý udělat watch nad jednou složkou, pipenout to do gulpless a dát tam dist někam jinam. Ale ty skripty, jak říkám, zase jsme u toho, že prostě implementujete přesně to, co potřebujete. A další minus může být, že kdo úplně není zběhlej třeba v Node a podobně a potřeba by tyhle ty věci řešit, tak začátku může být trošku složitější, než se do toho dostane a bude v tom trošku efektivní. Nicméně zkušenému programátoru by to nemělo dělat nějaký jako problém snad. Takže místo toho používáme, jak jsem říkal, NPM a shell skripty. A na buildování a devový server, nebo dev server, používáme Webpack, to pravděpodobně většina z vás zná. Je to tool pro bundlování, transformování a updateování JavaScriptu. Updateování, protože vám může za chodu updateovat JavaScript ve vaší aplikaci. Funguje tam něco jako hot reloading, pokud to neznáte a používáte Webpack nebo vyvíjíte nějaký JavaScript, tak prosím vás, zkuste si to, je to fakt perfektní věc. Loaders. Jeho síla je v tom, že on umí prakticky pracovat s jakýmkoliv typem souboru. Je spoustu loaderů, který vám narekvajerou ES6 JavaScript a přetranspilují ho do ES5. Můžete načítat CoffeeScripty, můžete načítat jakýkoliv formát LESS preprocesorový, nebo CSS preprocesorový formát, obrázky, cokoliv. Je tam, jsou loadery, že vám inlinou všechny obrázky pod, nevím, 500 kB třeba do CSS a podobně. Je tam prostě spousta možností, spousta konfigurace, což je teda jeden z mínusů Webpacku, protože vyznat se v jejich dokumentaci a udělat nějaký webpackový config file, který dělá přesně to, co chcete, tak může zabrat, my máme třeba webpack devovej, tak má asi 180 řádek kódu, s tím, že to máme ještě jeden pro vendor knihovny, což znamená, že vlastně vygenerujete webpack file pro knihovny, který se opakují a nechcete bundlovat pořád dokola, takže máte jeden, až mě tady vyplo. No to chce kód, tak já budu doufat, že budu tak nějak na čas. Mezi ty další feature funguje třeba code splitting, což je super věc, my teda nevyužíváme, ale protože máme prakticky jednu stránku aplikace, dá se říct, kde, abych to trošku upřesnil, je to dashboard, kde člověk vidí různý widgety, kdy ty widgety zobrazují různý data z různých sociálních sítí, jsou tam různé metriky, agregace, podobné věci, dá se to přesouvat různě a takový srandy. A díky tomu vlastně, že to všechno běží prakticky na jedné stránce, je tam teda jedna konfigurační stránka, tak nemáme důvod používat code splitting. Ale code splitting je funkcionalita, která umožní vlastně načítat asynchronně JavaScript až ve chvíli, kdy je opravdu potřeba. Takže když děláte nějakou více stránku aplikaci, tak nemusíte zdržovat načítání aplikace tím, že se čeká, až se stáhnou zdrojáky, které budou obsluhovat kontaktní formulář, když ten uživatel tam třeba nikdy nedostane. Tak teď bych se dostal k tomu Reactu, což je vlastně stěžení jádro naší aplikace, respektive naší view a controller vrstvy. React není framework, jak si často lidi myslí a často ho tak používají. React vznikl jako view vrstva, trošku chytřejší, a neváže vás vlastně ke konkrétní implementaci flow v aplikaci. On dostane data a vyrendruje je. Dělá to rychle, dělá to efektivně, používá k tomu virtuální dom. Se podívám, co tady mám.
React je deklarativní, to znamená, že vy, můžu se ptát, kdo tady třeba z vás má zkušenosti s Reactem, kdo s ním někdy něco dělal? Výborně. Takže já to teda vezmu trošku víc do hloubky. React je deklarativní, to znamená, že vy se nezajímáte o to, jak updateuje třeba věci, vy mu akorát řeknete, vyrendruj mi tohle a vyrendruj mi to takhle. A on si pohlídá to, že když se mu ty věci změní, tak je sám vyrendruje, přerendruje efektivně. On k tomu používá něco, co se jmenuje virtuální dom a je to vlastně reprezentace domu, protože práce s domem je pomalá, to jestli někdo z vás používá jQuery nebo takhle, tak to určitě víte. A on vlastně udržuje virtuální dom a ten po každý změně přerendruje jenom v paměti a porovná změny. A na místech, kde se to změní, tak on překreslí ten fyzický dom jako takovej, takže ty změny jsou vidět. Tím pádem je to vlastně rychlejší, než při každý změně přerendrovávat všechno, aniž bychom věděli, jestli se vlastně něco změnilo nebo ne, protože tohle si on hlídá. React je component-based, to znamená, že všechny části, nebo ty části vaší aplikace, tak jsou komponenty nazývaný. Ty komponenty by měly být na sobě ideálně co nejvíc nezávislý, abyste ji prostě mohli vzít a zobrazit ji buď v hlavičce nebo v patičce, je to jedno. A mají jasně daný API, který je definovaný pomocí props, to jsou properties, a je to vlastně jediný způsob, jak ty komponenty spolu komunikují. To znamená, že když já budu mít nějakou komponentu, dejme tomu hlavička, a ta komponenta v hlavička v sobě bude mít další komponentu user info, kde budu vidět nějaký avatar, jméno uživatele a třeba link pro odhlášení, tak já třeba v té komponentě hlavička, no, teda já se k tomu potom dostanu, že tohle není úplně správně, ale ta hlavička mu předá té komponentě třeba user info, tak předá jméno uživatelský a předá mu funkci, co se má zavolat, když ten člověk klikne na odhlášení. Takže vlastně vy předáváte nějaký jako properties, jako věci, co se mají zobrazit, nebo nějaký data a callbacky, co se má stát, když uživatel na to klikne. Z toho vlastně vychází ten popis jako view controller, se tomu říká, že tady ta vrstva nic neříká o tom, jak ty data v té aplikaci plujou, ale ta komponenta říká jenom to, že tady mám tyhle data, takhle zobrazím a když klikne uživatel na tenhle ten odkaz, tak se zavolá tahle funkce. To je, jak jsem mluvil, že to není framework, on vlastně React vám neříká nic o tom, jak byste měli ty data předávat. Takže ono to často to skončí tak, pokud se nepoužívá nějaká knihovna pro management stateu v aplikaci, tak to končí tak, že máte nahoře nějakou root aplikaci nebo nějakou root komponentu app třeba, která udržuje nějaký kompletní stav té aplikace a předává ho těm komponentám dolů. Takže vy máte nahoře stav aplikace a pevně svázaný komponenty, který přesně ví, nebo respektive přesně spolíhají na to, kde v tom stromu těch komponent jsou, protože kdyby najednou byli jinde, tak oni neví, odkud ten stav mají sehnat. Jestli to je trošku aspoň srozumitelné. Takže tohle to úplně není správná cesta, vede to k tomu, že nedá se to pořádně refaktorovat, nedá se to pořádně debugovat, protože vy nevíte, ono to skončí tak, že vezmete všechny propsy a předáte všechny dolů, že jo? Protože co kdyby náhodou tam byla nějaká, kterou potřebuju a nemám jí. A dopadá to tak, že tam je strašný peklo v tom zjistit vlastně, kde vám dochází chyba, protože nevíte, co kam má přijít a jak to má vypadat. Jo, to je vlastně ten poslední bod. V tu chvíli přichází vlastně na řadu nějaká knihovna, která by vám tohleto měla ideálně řešit. Je jich několik. My jsme si zvolili Redux, protože je hrozně jednoduchý. On na pochopení trošku, než člověk zjistí, co a jak, tak to chvilku trvá, ale ve skutečnosti tam se neděje jako žádná magie. Když si přečtete ty zdrojáky, tak se tam dá jasně vidět všechno přesně, co to dělá. A proto jsme ho zvolili. On je tady trošku ukecaný oproti nějakým jiným knihovnám jako MobX a podobně. Nevím, jestli to tady... No, jsem to tady asi nenakous. Ale Redux je vlastně implementace Fluxu, který přišel z Facebooku. A je zjednodušená ta implementace. Nám se ještě nestalo, aby nám to nestačilo. Flux používá například víc storu, je trošičku ještě složitější. Store je nějaká datová struktura, která drží informace o modelu aplikace, vlastně je to model aplikace, nějaký stav.
Typicky třeba Flux používá právě Facebook, dejme tomu, že máte store na zprávy, máte store na přátelé, kde jsou, máte store, kde jsou uložený třeba posty na volu a podobně, a tyhle ty story spolu nějak komunikují. My takhle velký aplikace zatím neděláme, takže nám bohatě stačí Redux. Funguje to asi tak, že vy vlastně z té komponenty, jako uživatel, vyvoláte nějakou akci, dejme tomu, že kliknu na odeslat zprávu nějakému uživateli. Najdu si ho v nějakém seznamu uživatelů a kliknu odeslat zprávu. Ta akce bude vypadat nějak tak, já teďka nevím, jestli to tady mám. Jo, já to potom rozepíšu dál. Tyhle ty akce projdou vlastně takovým kolečkem přes middleware, který s nima může něco udělat, nějaké upravit, případně udělat nějaké side efekty. Pak přijdu do reducer. Reducer je vlastně jediné místo, kde se mění stav aplikace a vytvoří nový stav. Já to potom ještě rozvedu všechny tyhle ty části toho Reduxu zvlášť. Díky tomu, že celý Redux je vlastně synchronní, tak je, dá se dobře předvídat vlastně, co se stane. Existují k tomu skvělý debugging nástroje jako time traveling funkce, která vlastně přímo od autora Reduxu, a vy vlastně vidíte v aplikaci všechny akce, které se staly, jaký měly payload, co se stalo a jak se změnil stav. Vy jste schopni ty akce rolovat zpátky, přecházet mezi nimi, dostat se vlastně do jakýkoliv libovolného stavu té aplikace, který už nastal, a oddebugovat tak vlastně problémy, že víte vlastně, že tahle akce by měla změnit přesně tohle a něco se nestalo z nějakého divného důvodu, takže vidíte tam přesně, co se kde změnilo a co k tomu vedlo. Redux on vychází dost z funkcionálního programování, využívá se tam hodně kompozice funkcí a všechny tyhle ty části jsou dobře testovatelné. Víte, že máte nějaké action creatory, což jsou funkce, které vytváří akce, ty se dají dobře testovat, reducery se dají dobře testovat. A vlastně celá ta myšlenka toho je, že když se podíváte na obrázek vlevo, tak je to o tom, že jsem mluvil, že nahoře je nějaká aplikace, nějaký upstate, a ta předává nějaké informace dolů, tato komponenta získává zase informace z hora a podobně, a ty komponenty jsou hrozně spolu svázané, protože neexistuje jedno místo mimo ten strom těch komponent, který by vědělo vlastně, v jakém stavu se celá aplikace nachází. Tohle řeší Redux právě pomocí storu jednoho, který je bokem k té aplikaci. Představte si to, že máte, je to nakreslený, je prostě strom komponent a ty vlastně volejí akci, které ovlivňují store, a zároveň tyhle ty komponenty jsou přímo napojený na store a berou si z něj stav. To znamená, že když já bych se teďka rozhodl vzít tuhle tu komponentu a místo, třeba dejme tomu, že tady je v hlavičce, tak bych ji prostě chytnul a přesunul ji sem dolů, tak to furt bude fungovat, protože ona je absolutně nezávislá na těch komponentách, které jsou nad níma, nebo nad ní. Jediný co, tak tahle komponenta ví, že má vyrenderovat tuhle. A nezajímá je, jaký data ona má, protože tahle ta komponenta, tak si je umí sehnat sama. Ten obrázek jsem nekreslil, ten jsem někde ukradl na internetu, tak snad tam nejsou nějaký. Takže z čeho se vlastně skládá Redux jako takovej? On má několik elementárních částí. Jak jsem řekl, už jedna nevýhoda, která je u Reduxu jako poměrně asi velká pro začátečníka, tak je, že je hrozně ukecaný. Když potřebujete změnit stav v aplikaci, tak si proto musíte navrhnout akci, musíte vytvořit kontejner, který vám tu akci spojí s komponentou, musíte proto vytvořit reducer a doufat, že to bude nějak fungovat z začátku. Takže akce je plain JavaScript object, což je neobsahuje žádný složitý datový struktury, musí mít vždycky klíč type, který vlastně udává typ té akce. Je to jedinečný identifikátor, tohle to bude nějaká konstanta, kterou budete mít někde uloženou, a je to jedinečný identifikátor vlastně typu té akce. Pak má nějaký payload, což může být vlastně už úplně cokoliv. Když budete mít třeba nějaký counter, tak pravděpodobně budete chtít zvýšit counter, tak bude třeba akce jenom increment counter, ale když budete právě přidávat třeba do to-do listu, což je takový oblíbený příklad při demonstraci Reduxu, budete přidávat nějaký jako to-dočko, tak tam pravděpodobně bude nějaký text, možná tam bude třeba user ID, možná tam bude, no user ID tam pravděpodobně nebude, to budete mít někde uložený jinde, ale kam tím mířím asi.
akce vlastně slouží jako jediný způsob toho, jak ovlivnit z komponent, nebo vlastně asi říct odkudkoliv stav té aplikace, jako takový, toho storu, který vlastně udává stav té aplikace. Aby to bylo trošku těžší, tak se často používají action creators, co jsou vlastně funkce, kterým vy zadáváte třeba ten payload, který potřebujete dostat, a on si tam přibalí k tomu, vrátí vám vlastně object. Je to funkce, kterou když zavoláte, tak vám vrátí object, kde je vlastně ten type, který potřebujete, a text, který jste mu zadali jako parametr. To znamená, vy, když budete chtít v té aplikaci potom změnit nebo přidat ten to-do do toho to-do listu, tak uděláte něco takového. Dispatch vlastně zavolá, dispatch je vyvolání té akce nad tím storem prakticky. Když tu akci vyrobíte, tak se prostě vyrobí a bude hnít někde v paměti, dokud ti něco nesmaže, ale když tam dáte ten dispatch, tak dáte vlastně té aplikaci pokyn k tomu, aby tu akci ve skutečnosti vyvolala. Tak tyhle ty akce, tak ve chvíli, kdy nad nimi zavoláte dispatch, tak se dostanou do reduceru. Já tady mám někde příklad potom. Reducer je vlastně funkce, která má signaturu aktuální nebo předchozí stav a action. A vytváří nový stav. Jsou to vždycky čisté funkce, pure functions. Neexistuje, že by tam byl nějaký side effect nebo podobně. Když bude mít stejný vstup, musíte vždycky dostat stejný výstup. Žádný math random tam nebude, generování IDček, nic takového. Musí to být vždycky, pro stejný vstup musí vždycky vzniknout stejný výstup. Je tam hrozně jedna důležitá věc, že nemutuje statem. Mutovat objektama, nevím, jestli mám vysvětlovat, co znamená výsledku, jde o to, že vy nikdy neměníte hodnotu, aniž by se změnila reference. Protože pak je hrozně těžký zjistit vlastně, co se kde změnilo. Je mnohem jednodušší a rychlejší, efektivnější porovnat reference, než porovnávat hodnoty. Takže celý Redux, on vlastně implementuje poměrně agresivní přístup na updateování komponent. Je tam v Reactu funguje něco jako funkce lifecyclová should component update a ta vrátí buď true nebo false na základě toho, jestli se jí propsy změnily nebo ne, protože je zbytečný, aby se přerendrovalo něco, když to má furt stejný vstupy. Vždycky teda vyrobí nový state, aby aplikace věděla, že se změnil. A důležité je, že z toho reduceru se vždycky musí vrátit state, i když se nic nezměnilo, protože ty reducery se dají chainovat, dají se spouštět jeden za druhým, což je vlastně kýžený chování, protože vy jich budete mít pravděpodobně několik, budete mít reducer určený pro uživatelský info, budete mít reducer určený pro nějaký data, který máte načtený z backendu a podobně. Ten reducer vypadá nějak takhle. Já se omlouvám, já tam nemám syntax highlighting, protože jsem nevěděl jak. Takže je tam nějaký initial state, který, já doufám, že jste všichni tak nějak seznámení s S6, jak funguje, pravděpodobně asi jo. Takže mám nějaký initial state, pokud je undefined, tak se nastaví, teda pokud je, tady to je ten reducer, že jo, ten má nějaký state a akce. Pokud ten state není, tak se nastaví initial state. A teďka vlastně jediný, co uvidíte v reducerech, nebo co uvidíte asi v každém reduceru, tak je ten switch, který switchuje podle typu v té akci. No, vidíte, že tam se rovnou k tomu přistupuje bez nějakého ověřování, protože prostě akce musí mít ten type, ono vám to i zařve, když ho nemá, vy se to snažíte dispečnout. Takže v případě, že ta akce je typu add to do, tak teď přijde tohleto hrozný peklo, kdy se vezme state, udělá se z něj nová reference, merge se do něj pod klíčem to do, se do něj nastaví aktuální to do a do toho se připojí ta nová. To znamená, že nastaví se nová akce, která má text action.text a completed false, protože nějaký to dočko, který ještě není vyrobený. No a pokud to nemečne žádný z těchto typů, tak to vrátí právě return state. Tadyhle ten reducer, vlastně každá ta akce projde všema reducerama, které jsou zaregistrovaný v té aplikaci, proto je důležité, aby to vždycky vracelo state, protože ten se zase dává jako další vstup do toho dalšího reduceru, který je v tom řetězci dál. Já nevím, kolik je hodin, mě nejdou hodinky. Jo, super. To už má půl hodiny. Ty vole, jsem to začal.
Takže vám asi řeknu něco o tom, jak funguje teda Redux, a zbytek si necháme na jindy. Middleware je vlastně něco, co leží mezi vaším dispečem a tím, kdy ta akce se ve skutečnosti dostane do toho Reduceru. To znamená, že vy tady máte prostor k tomu zavolat třeba nějaký, my to třeba používáme na trackování. Máme naimplementovanou knihovnu Mixpanel, která nám říká, jakože, co uživatel dělá na tom. Takže my si vlastně v tom middlewareu si odchytneme tu akci, zavoláme track nad knihovnou a pustíme tu akci dál s tím, že ona zase dostane se do Reduceru a provede se, co jsme čekali. On to má hrozně divnou signaturu. Jo? Je to funkce, která vrací funkci, která vrací funkci. A vždycky z toho vrátíte volání next, což je další middleware v pořadí. A já nevím, jestli jste třeba seznámeni s tím, jak fungují třeba middleware v Expressu nebo podobně, je to prostě prakticky to samý. Zavoláte místo toho, je to vlastně taky next. Zavoláte prostě next, kdy next je další middleware v pořadí, nebo ten dispatch jako takový. Tady je právě vidět, jak ty middlewary, jak jsou, vlastně jak je tam ta funkční kompozice, nebo ta funkcionální kompozice, kdy vlastně výstup jednoho middlewaru jde jako vstup do druhého a potom se nad tím vším zavolá ten dispatch na tu akci. Já se ještě podívám. S asynchronním akcím se asi nedostaneme už teda, ale vysvětlím ještě rozdíl mezi komponentama a kontejnerama. Komponenta je něco, co dostane vstup a zobrazí výstup, maximálně zavolá callbacky, funkce, který má přidaný jako props. Neví a nezajímá jí a neměla by ani vědět o žádném storu. Ona neví, odkud se ty data berou, s kterýma ona pracuje, jí to jedno. Ona je prostě dostane a vrendruje, to je veškerá její práce. Maximálně právě bere nějaký uživatelský vstup a vrací ho vejš. Dá se to krásně využít. Vlastně zjistíte to tak, že vám to nefunguje, když vezmete tu komponentu a snažíte se z ní udělat demo. To znamená vyzkoušet si několik instancí na jedné stránce s různýma hloupýma datama, aby to nějak fungovalo. Protože tohle to musí fungovat v případě, že vy tomu dáte nějaký data, který nepochází ze storu. Není napojená na store v žádném případě. Kontejnery naopak, tak jsou vlastně vrstva, je to, dá se říct, vyrábí to komponentu, která je napojená nad tou vaší komponentou a bere data ze storu a nějakým způsobem je předává té komponentě, která je pod ní. Tohle to je důležitý, protože vy vlastně v tom storu tak byste měli mít ty data normalizovaný, to znamená neopakovat informace, měli byste mít informace uloženými jednou a jenom ty, které potřebujete. Takže tady je právě to místo, kdy si můžete třeba spojit data z několika klíčů v tom storu a dostat je do takového formátu, který ta komponenta očekává. Zároveň druhá funkce, kterou vlastně předáváte, nebo druhý, ono to přijde vlastně ve dvou sadách props. Jsou map state to props funkce a map dispatch to props. State, jo, to je takový, jakože se to samo vysvětluje. State to props vezmu statey a namapuje na propsu komponenty a dispatch to props vezmu svoji dispatch funkci, kterou já mám nad tím storem a předám jí té komponentě dolů zase v podobě nějakých funkcí. Takže ta komponenta, tady to je snad dobře vysvětlený. Dejme tomu, že mám container user info a komponent user info. Komponenta user info má jméno, avatar a logout, což je nějaká funkce. Ona vyrendruje jméno, vyrendruje avatar, obrázek a on klik na tenhle ten span, tak se zavolá funkce logout, kterou má v propsech. Nad tím sedí právě tady kontejner, který pomocí connectu, který je z Reduxu, tak předává, do connectu se předává funkce mapState2props, který vrátí objekt právě ve formátu, který očekává ta komponenta, takže vrátí propsy name a avatar, který bere ze stateu, protože máme nějaké informace o nějakém přihlášeném uživateli. A druhá věc je map dispatch to props, která nám naopak umožní vyvolat akce z té komponenty. To znamená, že když já v komponentě zavolám disprops logout, tak se zavolá dispatch logout user, což je zase nějaká akce, která je asynchronní někde, děje se zase na pozadí. Já nemáme čas se už. Existují selektory, které
který vám vlastně umožní jednoduše spočítat ty data a aby se to dalo opakovat ve všech možných komponentách. Já to jenom teda naťuknu, abych se dostal k tomu, co tam tak nějak používáme. Je to hrozně moc, já jsem to tak nějak asi myslel, že to bude třeba na díl. Jak řeším asynchronní akce, je na to několik způsobů. Tank Middleware, který vám umožní dispečovat funkce, Redux Saga, Redux Observable, RxJS, jestli vám něco říkají streamy, tak to používáme. Já tuhle tu přednášku, já ji mám vystavenou online. Je tady příklad na to, jak asynchronně načíst nějaké informace o třeba filmu a updateovat si to ve storu. Co je Redux Observable, jak to funguje. Kdybyste k tomu měl někdo nějaké otázky, zajímalo vás to třeba víc, tak tady budu ještě tak minimálně hodinu. Je tam toho nějak moc. To jste asi teďka všichni takhle. A to jsem to ještě ani jako pořádně nenakous. Takže já tady budu, kdybyste měl někdo nějaký dotazy k tomu, streamy, k asynchronním operacím, selektory a podobné věci. A když tak přednáška bude na této adrese k dispozici, takže kdybyste se tam někdo chtěl podívat a přečíst si o tom něco víc, tak se můžete podívat a diskutovat třeba se mnou tady o tom. Tak já vám děkuji, snad to nebylo moc zajímavé, bylo to zbytečně krátký možná. Tak třeba zase někdy příště.